tak jedeš? Mami, já taky řídím na vodě. Co? Expert mi vlezl do auta a nechce mě, nechce to a pouští si tady diskotéku. To jsou koky. Ale vypadá tak jako lipřík, je? Čau lidi, dobré ráno, je tady další video, normálně mi úplně chybí to představení, je tady další vlogmas, vítejte u dalšího vlogmasu, ale už je bohužel po, zase příští rok. A my vás vítáme zase s Jonáškem, dneska je pátek, ani nevím, kterého je, no, kterého je vůbec? 9. je v úterý, no nevím, to je jedno, prostě je pátek. Máme tady ještě vánoční stromeček, budeme už ho ozdobovat, protože nám strašně padá. A my za chvilku s Jondou jedeme, chtěla jsem s ním jít ven, ale Jonda pořád chce jet někde autem nebo chce jet za taťkou do práce, tak jsem mu říkala, že pojedeme do Frýdy na formuli, protože já si potřebuji koupit, já jsem si koupila totiž takové boty, takové valenky, úplně takové jenom levné za 300 v New Yorku a chci si tam našít takový ten kožíšek kolem toho, ale právě, že včera jsem byla u nás v Havířově a nesehnala jsem to, tak se chci zkusit podívat, ve Frýdě je taky obchod s látkama, takže jsem slíbila, že ho vezmu na formuli, protože tam je taková ta červená formule, on si v ní vždycky rád pojezdí a posedí, tak jsem mu to slíbila, že se tam teda projedem a potom něco půjdeme vařit, nebo já tady mám ještě maso ze včerejška, co Míša dělal na večeři a Jonášek tady má ze včerejška ještě kedlubnovou omáčku. Joni, řekni čau te lidi. Papala mňau. Papala mňau. Takže vás vezmeme dneska sebou, odpoledne přijede Míša. A možná půjdeme někde se projít, nebo třeba někde na pivko, ještě uvidíme, takže taková pohoda po Vánoci, už jsme zase, jo, pojedeme na formuli, no. Už jsme zase najeli do takových těch starých kolejí, bylo to takové fajn o těch Vánocích, že Míša byl s náma doma, takže to bylo takové, takové pestré, protože jsme pořád jezdili někde po návštěvách, no a už je to zase... Už je to všechno zase za náma, už to zase všechno uteklo, vždycky to strašně rychle uteče. Ale zase třeba se těšit na Velikonoce, na léto, vlastně v únoru budou zase nějaké narozeniny, potom má Míša, Jonášku neolizuj to, 30, Jonášek bude mít 2 roky, takže zase je se na co těšit, no a už to slítne, pak zase bude jaro, už to zase bude o něčem jiném. A pak bude zase léto, napouštění bazénu a tak dále a tak dále. A pak zase dokola, zase podzim a Vánoce. To tak strašně letí, to je furt všecko dokola. Takže já se jdu teďko trošku připravit. Ještě nejsem nalíčená, to jste asi poznali. A ozvu se teda, ozvem se z Frýdy. Jedem do Frýdy na formuli? Jo, kam jedem? Na formuli. Ještě na formuli. Jezdit na formuli? No. Jo, ty máš zase přerostlé ty vlasy. Tak já se jdu nachystat Jonášku, jo? Jo, ale a řekni čau ty lidi. No jo, pojde na formuli, ale řekni čau ty lidi. Čau ty lidi. Dneska je? Svoboda. Není svoboda, je pátek. Je pátek. Svoboda. Řekni pátek. Svoboda. Sobota není, zítra bude sobota. Řekni pátek, blázni mají svátek. Pátek. Řekni pátek. Slyšíš? Řekni pátek. Pátek. Blázni mají svátek. Svátek. Ty se vezeš? Jo. No super. Akorát, že ona to tady za chvilku upadne, víš, v tom pantu. Vodí. Jdem udělat čajky, pojď. A jdeme. Tak my jsme už nachystaní a vyrážíme. Tak pojď, Joni. Já se ještě musí navoňat voňavkou. Čik, čik. Děláš? Čik, čik. Čik, čik.
Tak pojď, jdeme. Boty obuváme. No, vidíš to. A je to. Tak pojď, potom to spravíme, nechej to. Joni, pojď, to potom spravíme, pojď. Pojď, můžu zavřít tady vendulku, pojď. To jsou ty boty a já to prostě potřebuju kolem toho takový košíšek, jak mám na té bundě, no. Takže doufám, že se mi podaří něco takového sehnat, abych to mohla dát kolem dokola. Tak Joni, jedem. Myslím si, to mám nechat v copku, protože mám masné vlasy. To mám jak pako. Ale asi mi nic jiného zpívá. Hej, tak jdeme? Jdeme? Opičák? Vencu tady necháme. A já si asi vypryš tu čelenku aspoň. Paní Božička. Co v tom nemáme s tím? Paní Pošťačka tam je, že? Tak dej ručičku. Jo, jdeme na formuli. Jdeme na formuli. Jo. Tak počkej, pustíme paní. Takže tím už jsme tady. My už jsme tady. Jenda už se nemůže dočkat. Tak, jdeme. Nešahej na to. Jedeme na formuli, no. Jedeme na formuli. Dej ručičku, jo? Ať nespadneš. Maminka tady půjde potom do látek, jo? Pojď, šup. A hopla. Točí, no, pojď. A já už vidím tu formuli. Mamka se tady potom podívá na ušníčky. Já. Tak co? Jdeš do ní? Jo. Stanečka, já ti to sundám. Počkej, já ti to vysvlaču. Pojď. Hop. Tak, řiď. Tak jedeš? Jedeš velký závod? Jo. Tak jeď. Zavodíš? To je volant, co? Mami, já taky řídit na vodě. Co? Že co? Alza tam je. Je tam Alza, no. Počkej. No, vidíš jak? Tak jeď a pak zase budeme natáčet, jo? Jo. No, tak šup, tak nabíráme. Jonda tady objevil zase bagr. Tak nabírej. No, už ti vypršel čas, ty jsi trdlo totiž. První jsi to nechtěl, že? První řval jak Turek. Kde to seš? Je to bagr? No. Tak jdeme dál? No, je vláček. No vláček jede, do vláčku si nechtěl, z vláčku měl trauma. Kok jede. Jdeš se pát, jak jede vláček? Ne. Tak pojď, Jonášku, jdeme najít ten obchod, co jsem potřebovala a půjdeme ještě na formuli, jo? Tak bohužel jsem nic nepořídila, protože obchod s látkama tady vůbec nemají. Já jsem myslela, že jo, ale to byl obchod jenom s povlečením a s ručníkama. Takže já nevím, kde to seženu, no, já jsem se mě ještě někde podívat, vím, že v Ostravě jsou ještě nějaké látky. A protože než to seženu, tak skončí zima a už v těch valenkách vůbec nevychodím, takže budu to ještě někde asi v příštím týdnu schánět. No, nevadí, aspoň se Jonda projel na formuli, zabagroval si bagrem, teďka papa croissant a my jedeme domů. Jdeme se najíst, Jonaška dám spinkat a potom se zase ozveme.
Tak kam jedeš, pane řidič? Pane řidič, vystupte si. Řidičák, občanku. Odezít. Zavřít, když už. A ta všechno pocíká. Zase bude všechno No super. Teď mi tam pošteloval světla. Pojď, bo bude mi taťka radost. Pojď. Takže odezít. Jo, naší. Marko, daddy. Tak já jsem nakonec šla spát teda s Jondou. Dneska měla jsem uvařené to, takže jsem si teďka po dlouhé době schrupla s Jonáškem dneska. Stali jsme, no, my jsme tam ještě potom blbli v posteli, ale stali jsme asi před druhou hodinou, teď je půl třetí. Takže udělám Jondovi druhé oběd a budeme si hrát a budeme čekat na tatku a potom něco možná vymyslíme, nebo nevím ještě co. Ty tady vaříš? Vaří. Ty tady vaříš, Venco, a ty čekáš na co? Ty čekáš tady na tu housku, že? Ty čekáš na tu housku, že? No tak si ji ven, no. To zůstalo od rána, že? Jonášek to nedojed na snídaní. Tak si to spápej, no. Co tam nemůžeš dostat k tomu? Nedělej, Jonášku. Na. To na vrtáček. Co vrtát? Já nevím, co chceš vrtat. Tam není šroubovák žádný. Jaký šroubovák? No. Tady není šroubovák. Tady jsou jenom lžičky, vařečky. Chceš vařečku? Tady tu? To ne. A co? To vrtačka. To? Vrtačka. A to není vrtačka. To je vrtulka. To je vrtačka. To je vrtulka. No, musíme vyložit ještě nákup. Ještě mamka mi vylesla cukrový pry, to už to nebolí, ještě to jsou palmené rohlíčky, ale jinak se to neztratí. To je vrtulka do mixéru, víš? To je vrtulka do mixéru. Mamka to zalíčí. No, jsme koupili borůvky, které mi dám je vysypal. Chceme je to, mimo tady Pedro. Co? A chlebíček. Chlebíček a ještě tady máme kurma kaki. Tak, tož. Chlebíček ti spadl. S chlebíčkem se naháže. Prší, prší, kam koničky pojedeme, pojedeme na Luka. Na vedlony, co to je tam? No to je ta vrtulka, co jsi vyndal. Vrtulka, od maminky. Od maminky? Jo. To je na šlehání, víš, bílku a na míchání, když pečeme buchtu nebo něco. No. To je do mixeru. Hopsa, hejsa, dobra, dejsa, hopsa, dobra, dejsa. To jsou skoky. To jsou skoky, to jsou skoky. Já, bum. Já. Co to máš? Co? Co to máš? Co to je? No teď jsem ti to říkala. Co to je? Borůvky. Je to dobré? A ty tady lížeš co, Venco? My si tady teď pouštíme staré vlogy, Jonášek se pořád chce dívat, jak jsme napouštěli bazén. Chudák si vzpomněl asi na léto. No, jsi vzpomněl na léto, že? A pořád se mě ptá, že, kdy bude bazén, že?
Pořád se mě ptá, kdy bude bazén, kdy bude bazén. Tak mu vždycky říkám, no až v létě, až bude zase krásně sluníčko. Už se na to taky těším, tyjo. Že? Těšíš se na to? Těšíš se na to, až bude zase bazén? No já doufám, že my ho děláme letos. Letos, no letos vlastně, už je 2018. Letos doděláme tu terasu a že už budeme vegetit tady pěkně u kuchyně, u terasy, ať nemusíme pořád lítat naokolo, no. Snad jo, chtěla bych strašně moc, uvidíme, no. Vidíme, malé miminko, dívej. Malý Jonda. Je. Yeah. Ježíš, to není ani možné. Taky pipinek. To je sranda. Co to je? Borůvky to jsou. To je úplně sranda, jak se člověk dívá na ty vlogy, jak on byl malinké miminko, to je úplně neskutečné, to, že prostě už tak vyrostl strašně, to je brutál, ke miminko. Jaký bobíšek. Tu máme Braille, lebo jsme stavili Lego. No, my to vždycky krásně uklidíme a to nemá smysl, že? Večer to zase uklidíme. Fuk. Jo, fuk. Aha, fouká tam taťka, že je bazén, no. No. Jinak já už od příštího týdne chci zveřejnit, nebo teda nezveřejnit, ale už chci prostě představit ten svůj pořad, co jsem říkala, že už bude brzo vycházet, takže bude určitě nějaké jakoby uvítací video k tomu. Takže se těšte, ještě uvidím, který den to bude vycházet, jestli vždycky třeba v úterý to natočím, v úterý se stříháme večer a ve středu to vyjde, nebo to uděláme takové čtvrteční vysílání, uvidíme. Prostě vám k tomu řeknu nějaké informace přímo, jak to zahájím. Bude se to nějak jmenovat, bude to asi zhruba vždycky 15 minut dlouhé, nebo uvidíme, jak to bude vycházet a příští týden vám to teda všechno představím a řeknu vám nějaké informace, jak si představuju, aby to bylo a abyste vlastně i byli zapojeni do toho vy. Takže už se na to těším. Velký, velká borůvka, že? Vento, co tam vyžíráš furt v tom koberci? Co tady je? Tady něco spadlo? Co tady vylízáváš? Ukáž. Počkej, dej ten žnoblok pryč. Počkej, já se chci pát, co tam je. Jo, na to něco vysypal. Jo, já už vím. Ty jsi tam vysypal to cukroví, že ráno? Že jsi tam vysypal to cukroví? No jo, tady je miska prázdná. Ty, a že by to sežrala Venca? Kdo to vysypal, Jonašku, to cukroví? Jo. Ty jsi to vysypal, to cukroví? Jo. Aha, tak jo, no, tak Venca tady vyžrala cukroví. Koberci je tady asi... Počkej. Ona se normálně nechce úplně odtrhnout od toho. Ona je úplně... Počkej. O, jak zuří na mě. Ty svíňo jedna. Ty svíňáku. Ty svíňáku. Dej to sem. Co děláš hrůzu na mě? Ty ještě abys mě pokousala normálně, ty mrcho jedna arabská. Ty mrcho jedna arabská. Ty, ukaž, co tu žereš. Ukaž, co tu žereš. Ukaž, co tu žereš. Co tu žereš? Co tu žereš? Co tu žereš? Ona mě nekousne, to ona jenom dělá takovou hrůzu, ale ona nekousne. Borůvka. Ukaž, co tu žereš. No jo, tady jsou ty. Jo, tu je nějaké. Ven, co tu jsou jehličí všude z tebe. Bože, ten stromek už musíme zlikvidovat, to je děs. Tak nám už přijel taťka domů. Čus, čus. A je naše záchrana, protože nám zase nechce hořet krv. Ale pojď, jak jsem to tam krásně naskladala. No teď jsem právě chtěl říct, že to máš postavené úplně na prd. No super, jako. Úplně špatně to máš. A proč to mám špatně? To tak nemůžeš mít, Devi. To je úplně blbě. Když mi to říkal, tak jeden a přesto jeden. No. A to... to je málo, ty tam musíme ještě jeden. Jo, počkej, ukážem. No my jsme tady s Jonáškem teďkom, Jonášek dostal pod stromeček od Ježíška Lego Duplo.
Venco, vysmahni. Ježiš. Jedu je. A postavili jsme teďkom hasiče, ale Jonda už to tady zlikvidoval. No. No, počkej. Tak ukáž, jak jdeš hasit oheň. No, honem, dívej, taťkovi už to hoří. Běž hasit oheň. Šup. Tak, jo. No. No, postavíme. Postavíme, pojď, nevadí. Nevadí. No, nevadí. Nevadí, tak. A jdeme hasit oheň, jo? Jedeme. Dívej se. A uhasíme oheň. A rychle po schodech nahoru vyprostíme lidi z baraku. Prosím tě, pozor, nebouchni se tady. Honem, no, honem. Jedem. Kde máme nějaký oheň? Ale nám to nechce hořet, tak nemusíme hasit, víš? No a ještě jsme postavili takový bagr, ale zjistila jsem, že nám chybí jedno autíčko, protože ještě máme postavit takové popeláře, ale nemáme tu podstavu prostě. Máme jenom červenou a modrou a nevím, kde to je, tak buď to někde bude, nebo soudruzi z NDR udělali někde chybu. Protože by tady mělo být toto. A ještě vlastně toto, ta odtahovka. Aha, ještě odtahovka, bagr nejde jo našku postavit. Ještě jde cisterna postavit nějaká, ty hasiče jsme postavili. Bagrček na to. Tady takové auto ještě a takovýhle ještě hasiči. Takové hasičské auto jiné a my jsme takové to nejlepší jsme postavili. Takové fajné. Ještě má potom takové, kde se dá helikoptera stavět. Nebo vrtulník, ještě někde je. Jo, rybička je na stole. Ty jsi se tady takhle hla. Tak já jsem myslela, že jdeme na pivo a na pivo mi nepůjdeme. No tak jako, Evča chce, ať prostě jím zdravě, žiju zdravě. Ale jedno pivo, za celý týden, v pátek, tak si dáš dvě, na tom nic není špatného, jako. Není? Já si myslím, že při dieti, když si dá jednou v pátek dvě pivka prostě velké, tak na tom není nic špatného. No i kdyby tři. Když tomu nesežereš pizzu prostě, 200-kilometrovou pizzu a nedáš si k tomu prostě, já nevím co, tak je to úplně v pohodě. No, musíme zkouknout Míry? No, mám volnější kalhoty. No, to určitě. Mám volnější kalhoty, fakt? Že jsi oholil chlupy na noha, ne? 114 jsem měl ráno, už nemám 115. Tak to jsi asi hodně vyčurala, hodně vykakal. Dívejte se, jo, přijdu domů a už to hoří, prostě, jo? No, vidíš to. Ten krb má ze mě strach. To se rozpadlo celé. No, to nevadí. Mně to jedno, ale pak mi nejde, že chrápu, že prostě... Stejně chrápeš, já jsem šla ráno přidat na topení a normálně jenom... se slyšela. Tak my jdem nakonec na to pivo. Venča už tady čeká. Kluci už mě čekají venku. Takže jdeme. Vendulko, nechám ti tady asi svítit v chodbě, jo? Zamkneme. Tak my teďka jdeme do Lašské izby. Jinak řeknu takový nějaký update, jak pokračuju vlastně od prvního. Se snažím držet tu dietu, nějakou takovou zdravou. Takže od vlastně pondělka nejím nic nezdravého. Jím malé porce vícekrát denně. Snažím se. A dneska jsme se s Evčou domluvili na jedné věci, že si prostě dovolím jednou týdně zajít na pivko. Já si taky myslím, že v ty pátky nebo v sobotu prostě po celém tom dodržování a pracovním týdnu jako není nic špatného na tom, když si dáš dvě pivka. No, takže jdeme na pivko, jinak samozřejmě to dodržu. Cítím se už mnohem líp i po tom týdnu, kdy prostě fakt jakoby to dodržu. Janašku, co děláš? Chytl jsi ho? Takže teď mě asi nevidíte, ale já budu teda pokračovat, takže jde to jakoby znát a
na sobě to cítím, že to prostě je lepší už po těch pár dnech, takže držím se a věřím, že to dlouho vydržím. Prozatím ještě nepřidávám jakoby žádnou aktivitu, nějaké běhání a tak dále, protože chci teprve trošičku to tělo stabilizovat a až potom to bude třeba... Co? No. A až potom vlastně zhruba po nějakém měsíci bych chtěl zapojit nějakou činnost, znamená nějaká chůze, běh a tak dále, takže... Zatím jsem spokojený, Evi, jak bys to zhodnotila ty? Já nevím co. No po týdnu, moje dodržování. No tak dodržování jo, jako super. No. Ale tak žádné výsledky ještě. No tak to je jasné, že tak to jako po pěti dnech, to je jasné, jdeme, že? No, takže tak, no. No, jdeme se podívat. Takže dneska za odměnu si dám pivko, nebudu to přehánět, dám si třeba jedno, maximálně dvě a... Ono, víte co? Ono strašně totiž je nejdůležitější jedna věc, a to ta, že když si dáte třeba pivo, tak potom máte strašně chuť na jídlo a dáte si prostě třeba klobásu a tak dále a toho právě já si musím vyvarovat, já prostě musím, když si to pivo dám třeba, tak držet si tu stravu, jo, to znamená fakt jakoby netučné jídla a menší porce, nepřejídat se, to je prostě nejdůležitější. Jíst vícekrát denně, ale menší porce a zdravě. A to je základ úspěchu. Důležité je jíst pravidelně a porce akorát, aby se člověk nepřejedl. Tak my jsme právě dopili, dobabkali a fičíme domů. Evča uklízí. Co? Ono to jakoby si jede pomalu dolů. Když to upinkneš, tak to prostě si jede dolů. Jo, ten kolibřík. To je datel. Nebo datel. Ale vypadá to jako kolibřík, že? Mhm. Vyče má vysílačku na hlavě dneska. Jo, mastné vlasy. Vidíš, už to dole. Jonáčku, dáš si čepku? Čepku. Ještě si dej, ještě nasaď. Tak. Tak, dobré, no. Ty jsi expert, už ti natahuje teďka celé. Nenatahuj mi to. Mamina se to dá. Mamina. Antenka, vysílačka, tam všechno tam je? Jo, abych měla signál, víš, přijímala. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází, já tak čekám dál. A kolibřík furt jede? Teda datel. Je, už skoro, už skončil. Já vytáhnu. A zas pojede? Ale to musíš do něho pinknout. Tak. Nic.